trošku vysoko sem. Oh, no. A se párkrát otočím a... Mě to vzal! OK, já tuhle lůr mrdám, kámo. Kurva. Aura 50 HP. Pomoc! Pomoc Vortejku, pomoc! Vortejku, okay. Vortejku! Vortejku, pomoc mi, pomoc mi! Bet tocku. Dobrý, jdeme. Je kurva. Umře! Piči, kámo. Kámo, hrou jedna ve dva, mayday, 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 dead, offline Andra, pičus. Na dvě, chytej. Mám modrou. Jdete nahoře. Kde je Trevisko? Kde je Trevisko prijebaný? Někde je Travis a má pirhávek. U mě, kámo. Ty vyžírko pojebaná. Všechni. Se mi zdálo možná. Jdu mu dozad, Vilte. Jdu. Replexu z boku. Kurva! Kámo, já mu dal 22, když to je žumpa, vole ta broka. Ale že on nevezme ani Česko, utíká. Kámo, zaparkoval tady, mayday. 30. Běž za ním, vole, Vilte. Full box, 90. 32. Tak byl sám. Jo. Krek, jo, hodně. 110 jsem dal. Hop, dyk. Zajmo. Šejku. Nevím proč. Krek, teda dead. Hledejte posledního. No, vole. Kámo, co mi dává? To nahoře, kreklej kámo, 22 jde nahoře. To je pičus. No chlava. Ok, nice, tady dole. Dostal 35 chvíli. Ok, skáču. Skáč. Čau. Ještě si žumpa, on tě zajeba. Kámo, jak jsi ho nezabil. Má, to si se vaj. Kurva. Dobře, kámo, můžeš sem jít? Je kreklej, kámo. A tak ať už stíkne. Oh. Box. Minus to. Kámo, můžeš skapat do píči. Kámo, on je nesmrtelnej. Ne, vy jste jenom žumpy to nabíhala. Kde je ten druhý ještě? To byl ten lost. Hal. 30, kámo. Kámo, proč naletíte toho druhýho? Ty píče. Krek. Dead. Nice. Vole, zničen. Z kámo přímo. A já vidím na druhé straně. Tady vole se ještě stane. Jede. Kamo. Oni jsou dole, kámo, ne? 70. Kamo, dostali hity jak zmrt, běžte. Ty vole, oni jsou dá vortek. Vajt, ta ruby má vajt, kámo. Všichni vajt. Dead? Já jsem, nevím, málo. Dead. Všichni? Ne, nahaj. Pičo, roll, jumpy. On nás neví. Jak ticho? Když to kaří, jako to dobrý. Střílej to. Pičo. On tady byl to je dva, nebo co? Ah, dobře. Vaj, 72. Kilo infantryovský, sklad, všechno mě bude. Ah, sklad bylo. Další. Hlava. Oni jsou mimo zónu, pojďte koupit ten riv, mě chybí jedna česta, kámo. Tady, někdo u mě bude. Jo? Jo, vole, on je u... Jedna česta, není tady někde česta? Kdo střílí do pičky? Tamhle! Krista, ty vole. No, mám čestu, můžu koupit rift? Pojďte pro ten rift, kámo, nejsme v zóně, ale. Pojď. Nejsme v zóně, pojďme rychle koupit rift, vole. Já jdem, ale jako fakt. Kámo, to je strašná jumpa, jestli mě trefí. Tak co? Nevím. Kupuj. Kámo. Já nevím, ti dám stan, vole. Headshot machine. A pojďte na ně landout. Tamhle typ, ty zase litry, jdem tam? Jo, kámo. Tak jdem. Jdem, au. Ježiš, tak to bude katastrofa.
Beru high, beru high. Dobrý, jsem na high, jo. 120. To, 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 počkej, vole! Hej, konektuj to fresa, metky, to aspoň. Dobrý. A dobrý, pojďte to sundat, vole, celý. Počkej, já jsem nahoře ještě, ty kokote. Kamu buse, kamu jí to stej, kamu tak na 40 stále, ty kokota. No však, protože jsem jich taky tak 50 postavil. Jo. Kámo, dobrý, ještě jednou s třetím lukem, jdu se pro něj, vole. Padá to. Já nevím, okud mě skříní, kurva. Jak jako padá to? Vrteku, běž dolů. A, podrží. Dobrý, máš štěstí. Do piče, kurva! Kámo, a dost, mám nervy jak zmrt, kdo stříný. Můžu přestat, vole. Ale ten kokot, kam ten se spravíte? Všichni ho spravíte, všichni. No, proč to nepadá do piče, to se spojili, vykrtání. Tady na metalu to drží, na kamo jedný zdi. Padá to. Jdeš dalo jumpa. Kamo. Proč tady není movement v té hře, kamo? Tak nejradši bych si pro něho přiletěl loudpadem. A pod náma, běží, 35, 50, white. Skoro. No, kámo, dobrý, já ho mrdám. Ok, já jdu do něho, vole. Kámo, prosím, pojď zajete všichni. Kreklej další, kámo. Kámo, všichni jsou kreklí. Dostal jsem brikule, nemáte jedno flopra? Nemám. Hlava, pičo, má hrozně malý jeden. Kámo, co tohle je za fight? Nevím, ale už se to nebaví. Nemám, dávám si metky. 35. Dávám si metky, kámo. Jeden rotuje, sprayte ho, rotuje late. 40 krek. 180. Da, pojď vorem, pičec, kámo. A jsou tam keři někde. Au. A nejde trafit do toho keře, vole. Flankuju. Nejsou furt v něm? Kámo, jo, jdu full in. A, jsem dostal. Ne v tom keři, já jdu full in, kámo. Jakým keři? Pojď master. Já jdu full in, já mu skáču do tlamy, kámo. Ty pičo, tam si mu prosím do konce hry. Dobrý, dostal jsem trpnuto. 40. Hodně půl jeden, kámo. Tady je ta voda. Můžeme jít do keři. Mě skáče do boxu, prostě jsem full. Vrteku, co jako děláš, kámo? Dead, to dvěstě. Kámo, nula pojebana. Totální troska, kámo. Lidže odinstaluj to do piči. Nervy, kámo. Někde se zvednou, to všem zvednou. Pojebaný žumpy, ty vole. Že už se lidi, vole. Pět. Okej, okay. Tři skvady, takže vy, duo a trio. Kámo, jsem med jak kokot. Nemám žádný matro. 40. No tak to je hovno, já nemám matro. Ne, piča jsem těho hodit. Krrrrpňu! Tak ho trapni, kurva! Stop! Nevidím ho! I don't know. Dead. Bylo dobře, co radši. Kámo, kolik mám dvých miniče. Hej, u mě celý trio! Celý trio. Otíkej. Což odsraček. Jeden beamek svině. Odsraček staví, vole, Vortex, no. Ježiš, on byl fighty. Dobrý, já mám matro nekonečno. Hej, to byl fighty, já mám teď to podkope, vole. Ne, to nedělej, to je největší sračka, kámo, drž píču. Tak vždycky dřív, no. Bílý, prostě. To je tvoje možná vedla, hej. Knock. Vem se mat. Bullet! Easy. On to odkopává. Běž k tý vodě. Já chilluju. Au. GG. 30 kilů, vole, jumpy pojebaný. Totální trosky. Nic, ale dejte se asi do, já tady na jídlo. Jo, taky na jídlo. Tak jsi.